Čaute všetci. Jo, počkat. S tou plechovkou ne? To plechov, tak to tady ho do piče. Počkej, tam nic nemám. A vy mi zahrajte. Dobrý. Dobrý, pojď. Thank you. The next song is a song about the bass player. The bass player, as you can see, we don't have any fucking bass player. It's not. Get free! Jak se tam dá dostať? Kam? Já to do Backstage. To nevíte. Do Backstage? A tady se dostanu jak? Kam? Možná, že to bude nějak taky doleva, tak to stage je tamhle, že jo? Backstage, ne. Dostanu se tam? Do Backstage? No. Tady bude samé příště, vole. Pojď, dívej, tady takhle prodejem a jsme tam, pojď. Jak to na mě trpáš? Ale bacha na klišťata, vole. Kdy nechtěl mít pičo, vole, na vajcách klišťe, vole. Dobrý. My tady máme auto. Čau. Kde, vole, možná, pokud to ještě někdo dovolí, vole, rozbalíme dvou kolák a uvaříme něco někému, vole. Největší problém je v tém piče, víš čem? Čau. Že tady hrají jenom zahraniční kapely, vole. Já neumím English. Já umím English, vole, jenom prostě nadávat, vole. Ale jsme tady, vole. Rukama, nohama, vole. Ty piče, dívej, tady budou hrát, vole, osm. Kdo tady dneska bude hrát? Tady piče, musím pokud jen tam? Já nevím. Tady je. Hi, girl. Hi, girl. Jak? Já jsem holka? Já jsem asi nerozuměl. Pojď, pojď. Good, good, good. Dobrý to bylo. Tak, ne? Dobrý, to nikoho nezajímá, tak dobrý. Kdo se teďka bude hrát? Je 17. Takže budou hrát Five Finger Death Punch. Hi, hi. Hi. Salut. Hi, hi boys. Hi. Dobrý. To je prusel, že neumím English, piče. To tam byl, vole. Jeci typci, oni tam měli česku. Tady jeci. Mm-hmm. Asi je. Ty nikdo není. Plesu ještě, ne? Sorry. Jo, hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Hej, nice to meet you. Tak uklidni sa!